Já se jmenuji Adam Vojnár, vítejte u sledování dalšího dílu rozhovoru a sledujete Bohatý díky realitám.cz a jde o rozhovory s investory. Někteří jsou úplně na samotném začátku investování a někteří už mají několik investičních nemovitostí a od nich můžete právě nabrát tu správnou inspiraci, ten drive, tu chuť investovat dále a případně také podívat se, jestli můžete proměnit svůj plat, svoji výplatu třeba v pasivní příjem. Je tady úvěrový specialista, pochází nebo působí na Zlínsku a nemovitosti, vyhledává nemovitosti s příběhem a se sociálním přesahem. Co to vlastně přesně znamená? O tom se pobavíme právě za chvíli. A první investici udělal v roce 2013 a dává nájemníkům možnost odkupu bytu, ve kterém bydlí, který si pronajímají. A investuje do bytu, rodinných domů nebo rodinného domu, wellness chaty a tak dále. Představuju teda dalšího hosta, Jakuba Stojaníka. Ahoj, Jakube. Ahoj. Děkuju za úvod. Jakube, kde se zrodila myšlenka při finančním poradenství, vlastně tomu, čemu se věnuješ, co tě asi nejvíce živí, kde se zrodila myšlenka pronajímat taky nemovitosti? V podstatě to bylo o tom, že jsem nějaký nezávislý příjem, když člověk prostě třeba onemocní, no, nebo chce jít dovolenou, vždycky to bylo jenom o těch uzavřených produktech, nebo o tom objemu investic, který člověk má pod sebou, po případě množství lidí, kteří spolupracují s ním. No a na těch nemovitostech se mi vždycky líbilo to, že oni neodmluvají a prostě pracují a nemůžou říct, že se mi nechce. Že z tohoto důvodu prostě ty byty či domy, protože vzít je opravdu někomu jen takhle chce nejde a prostě je to pasivní příjem pro mě. Jakube, finanční poradenství a pronájem nemovitosti. To má docela hodně blízko k sobě. Znáš hodně finančních poradců třeba, kteří by pronajímali nemovitosti? Osobně ne, protože v podstatě bych řekl, že kolegové jsou zaměření spíše na tvorbu toho týmu a nebo těch produktů jako takových, jo? Že by přímo se někdo řekl, hej, já to chci obdobné, jak to máš ty, tak ani ne. Ne, nemám. V okolí ne. Ty jsi kupoval nemovitost v roce 2013 a v té době už jsi dělal finančního poradce. A jasně. Jak ti pomohlo to finanční poradenství, ten sektor a ty finance, že jsi to znal k tomu, aby jsi koupil tu nemovitost? Jak mu ti to ulehčilo, tu práci, nebo neulehčilo vůbec? 100% mě ulehčilo, protože tu nemovitost jsem vlastně kupoval přes kamaráda, který v té době určitě úvěry ovládal lépe než já. Já byl spíš takový ten typer, kdy dohodil nějaký obchod a on to spíše zpracoval. On znal tu metodiku těch bank a tak. A tam jsem se poprvé vlastně učil tu metodiku, jak to financovat, kdy to jde, za jakých podmínek a tak. Takže určitě mi to hodně pomohlo. Nebýt v tomto oboru, tak si myslím, že bych prostě neinvestoval do nemovitostí. Neměl bych k tomu ty informace prostě. Mm-hmm. Ty jsi k té nemovitosti přišel docela zajímavým způsobem. Ten motiv vlastně toho nákupu té nemovitosti byl docela zajímavý, že jsi vlastně šel takovou oklikou, ne jako typický investor, který koupí 1+1, dá ji na reality a čeká, až mu přijdou nájemníci. Ale ty jsi to dělal trošku jinak. Můžeš přiblížit, jak ses vlastně dostal k tomu investičnímu bytu? K tomu prvnímu bytu jsem se v podstatě dostal tak, že jsem si říkal, že bych chtěl koupit nějakou nemovitost. Nevěděl jsem ještě co, ale došel za mnou kamarád, že by v podstatě potřeboval vyřešit svoje bydlení. V minulosti udělal nějaké chyby v životě, protože měl špatné registry, nemohl si tudíž
ten byt koupit sám. Takže jsme se domluvili na tom, že bych chtěl investovat do nemovitostí, protože jednoho dne bych se chtěl přestěhovat do většího bytu, tak jsem mu koupil 3+1 s myšlenkou takovou, že dokud si to neodkoupí ode mě, tak mi bude platit měsíční nájemné a v budoucnu mu prodám tento byt metry čtvereční, které jsem nakoupil, krát aktuální hodnota toho bytu nebo toho metru čtverečního. Samozřejmě mu tam nebudu započítávat vždycky tu modernizaci, co si ti lidé provádí. Jo? V podstatě mi jde o to nájemné a o ten čistý zisk na tom metru čtvereční, jak v tom čase rostl. Ale takže myslím si, že tady takto, když to řeknu tak zkráceně. A jak dlouho tam byl v tom bytě kamarád? Nebo koupil si to? Ještě stále tam je. Ještě tam stále je. A myslím si, že v podstatě došel do takové situace, že zjistil, že to na... Jako to už je takový vyšší level, jo? Ale myslím si, že v tom bytě zůstane jako takovém do situace, než si postaví nový domeček. Mm-hmm. Jasně. A v podstatě si nemyslím, že dojde někdy k tomu odprodeji, protože i já sám žiju v nájmu, protože mi to neubírá bonit. Jo? Zjistil jsem, že sám je lepší bydlet v nájmu a tu bonitu, kterou mám, tak prostě investovat do těch nemovitostí. Mm-hmm. Takže tady tak. To je zajímavý přístup a já musím divákům teda zmínit, doufám, že můžu, že ti narodil syn Alex před několika dnama, za to moc gratuluju a to je super, první dítě, ale teďka se to chtěl spojit s těma nemovitostma právě. Většinou, když jde o rodinu, prostě jsou tam už děti, nejenom dospělí, dva, pár, tak většinou lidi hledají nějakou nebo cítí, že vlastnění nemovitosti je větší stabilita. A ty jsi zmínil, že vlastně bydlíte v pronájmu. Je to něco, co se bude měnit v budoucnu, anebo zatím vůbec? V budoucnu, řekl bych, v řádu tak třeba 4-5 let, si myslím, že ano. Chtěl bych postavit domeček někde v okolí, ale v rámci těch... Když to vemu ode dneška třeba těch 4 roků, určitě ne. Ten náš byt je dostatečně velký, aby jsme tady mohli v pohodě fungovat. No a v podstatě se zde soustředím na to, abych měl větší ten pasivní příjem, protože určitě bych ten dům chtěl stavět z peněz z nájmu postupně, než aby člověk byl nervózní z toho, jakou produkci udělá nebo neudělá, jaký bude příští rok nebo nebude. Ta hypotéka prostě není na jeden měsíc, takže určitě bych se teďka soustředil spíš na ten pasivní příjem a ten dům potom koupím a postavím, ale prostě nebude to z aktivních peněz. Takhle bych to viděl. Jo. Ty se zabýváš především hypotékama ve svém... Tak. Finančně poradenském světě. Uhum. A teďka jsme pořád v koronavirové situaci. Jak moc se to projevuje na tvých klientech? Máš jich více, méně, berou větší nemovitosti, menší? Jak vidíš ten trh ze svého pohledu? Řekl bych, že z důvodu covidu spousta lidí začalo přemýšlet nad splátkama svých úvěrů. Takže práce je určitě více, protože refinancujeme ty úvěry, které se dělaly v období 2018-2019, kdy tam bylo nějaké období pár měsíců, kdy ty sazby byly třeba 2,5, 2,7, 2,9, 3,1. Jo? Takže tohle je jedna část lidí, která se určitě ozývá, nebo my ozýváme jim, aby jsme tady tohle zrefinancovali a ušetřili jim. A potom na chuti jako nakupovat ty nemovitosti. Furt se nakupuje. V Holešově v podstatě není nic volného. V blízkém okolí Bezlíně ano, jsou tam volné byty, ale ty ceny jsou opravdu tak vysoko, ale spousta lidí už to nebere jako investici nebo na pasivní příjem. Oni tam jsou uschovat prachy. Jo? Oni to berou tak, že i kdyby ten byt sletěl o 10% nebo 20%,
1%, tak třeba ze 3 milionů se jim smrsknou peníze na 2 miliony 400, ale furt to má nějakou hodnotu. Furt se tam dá žít, bydlet, jo, pronajímat a neřeší to, že by to třeba na 2-3 roky mělo menší hodnotu. Oni ví, že v rámci 5-10 let to prostě na tom vydělají. Jo. Spíš schovávají peníze, takhle bych to bral. Dneska už bych neřekl, že v okolí můžu získat z nějakých webových stránek prostě nemovitost na investici. Většinou jsou to opravdu nějaké budovy nebo byty s nějakým tím příběhem, jo? Proč to dělat a tak, no. Mm-hmm. Teď jsi to nakousl, tohle téma. Nemovitosti s příběhem. Co si máme pod tím představit, nemovitosti s příběhem? V podstatě já to dělám tak, že když chci nakupovat nějakou nemovitost, tak se ptám i ve svém okolí, jestli prostě někdo nepotřebuje něco řešit. Jo? A spousta lidí opravdu z minulosti mají nějaký škral třeba v těch registrech a tudíž jim nabídnu, že tu nemovitost, kde by chtěli bydlet, já jim ji koupím, nechám je tam žít v nájmu do minimálně třeba na 3 roky s tím, že vlastně pro mě zisk jedna věc je nájemné, a potom vzrůst té hodnoty nemovitosti. Jo, je tady takto. Samozřejmě, pokud budou provádět modernizaci, tak ta se jim odečte. Jo? Takže tady takto. No a ti lidé samozřejmě z důvodu toho, že tam vidí tu možnost, že to bude jak kdyby její, tak za prvé se mi tam nestřídají vůbec nájemníci, mm-hmm. protože tam je nějaká ta budoucnost, není to o tom, že by prostě jeden z nás počítal s tím, že někdo někoho vyhodí. Druhá věc je i to, že ti lidé z těch bytů nebo domů nechcou odcházet už z dalšího důvodu a ten je, že oni ho kolikrát sami modernizují. Já třeba koupím průměrný byt a oni ho dají do stavu nadprůměrného. Takže by byla i jejich chyba, kdyby chtěli je kdyby odejít. Jo, z toho bytu nebo domu, protože by tam utopili peníze, které by mohly mít v hotovosti. A takhle oni vyjou, že ten byt může být jejich. Takže jedna věc je ta hodnota bytu, že to sami investují, a druhá věc, že můžou sami v tom bydlet pak. Dejme tomu, že nás zrovna poslouchá třeba nějaký další finanční poradce a říká si, to je super nápad, mně se líbí ten sociální přesah. Jak mám udělat, aby moje okolí vědělo o tom, že tady tohle chci udělat, že, nebo to dělám, že chci koupit nemovitost někomu, kdo schání bydlení, ale v tuhle chvíli prostě buď na něho nedošáhne, nebo je problém s registrama, tak jak mám vlastně dát světu vědět tady o tom? Já si myslím, že tohle je strašně individuální, jo? Ale já to mám, že tím, že pomáhám spravovat ty finance od úvěru přes investice a tyto věci, tak já sám jak kdyby vycítím, kde ten problém je nebo není a sám jim tu možnost nabídnu. Jo? Takže já to neinzeruju někde, nedávám to prostě do nějakých inzerátů a tak. Prostě když někde vidím ten problém, že... Pokračujte nerušeně ve sledování tohoto rozhovoru a užijte si další videa, která nikde jinde nyní nenajdete. Klikněte dole pod tímto videem, pod touto nahrávkou na odkaz a běžte na web online bohatydikyrealitam.cz a získáte přístup ke 100 milionovému portfoliu. Tyto materiály pomohly 50 mým klientům a posluchačům vybudovat portfolio o hodnotě přes 100 milionů korun a získat pasivní příjem stovky tisíc měsíčně. Dnes se registrujte zdarma.